Steelville a model Aviator. Nevím, proč některé názvy sedějí k noži, aniž by k tomu byl nějaký jasně objektivní důvod. Ale nevím, já tam to letectví asi nějakým způsobem vidím. To zajímavě netradičně tvarovaný nůž s linerlockem a tím ostruhovitým fliprem. Tady jsou dokonce modrý stopiny. Klips je taky přizpůsobený tomu celkovému zahnutí. Mám dojem, že tam je... Ne, tak není přemontovatelný. Dokonce tady je šroubek navíc. Je tam samozřejmě ten klips i v druhém podání, protože tenhle na tu lícovou stranu předělat nelze. Čepel zde je dva. Zvláštního tvaru. Zkrácený uchop. Ten linerlock je trošku zapadlej, ale dá se to.